Goedendag. Kwijtelijk even de aal. Zdravím vás u dalšího What the Flag. Na tento díl jsem musel pořádně pohledat islandskou vlajku, ale nakonec jsem mi našel a tu na rukávu jedné bikiny. Islandská vlajka jako jedna z těch nejmladších skandinávských vlajek. To už napovídá, kde se Island nachází. Je to země na severu Evropy. Osamostatněný ostrov, který leží daleko od pevninské Evropy, proto třeba nemá ani svoji vlastní armádu, letectvo, válečné námořnictvo. Ale teď k té samotné vlajce. Islandská vlajka je na modrém podkladu bílý kříž, který potom ještě je spojený s červeným křížem. Islandská vlajka je inspirovaná vlajkou Dánska a dalších skandinávských zemí. Vlajku se skandinávským křížem poprvé ze všech těch skandinávských zemí zavedlo Dánsko na začátku 2. tisíciletí. A následovaly pak země jako Švédsko, Norsko, Finsko a nakonec jsme tu měli Island. Ten byl nějakou dobu pod mocí Norského království, následně potom od 14. století pod mocí Dánska a až v roce 1918 se částečně osamostatnil a vytvořil si právě tuto vlajku. Ta se však stala oficiální až v roce 1944, kdy se Island během druhé světové války stal samostatným státem. Symbolika vlajky je tedy taková, že modrá symbolizuje Atlantik okolo ostrova Island, bílá potom to bohatství gejzírů, ledovců na ostrově Island a červená pak tu sílu vulkánů, magmatu, lávy, která se dostává na povrch a to, že vlastně Island leží mezi dvěmi litosférickými deskami. Tou severoamerickou a euroazijskou deskou a proto průměrně každých 5 let dochází k výbuchu sopky. A teď několik zajímavostí o ostrově Island. Pokud jste milovníci alkoholu, tak už od roku 1915 bylo pivo na ostrově zakázáno jak vařit, tak prodávat, tak pít. Nastala úplná prohibice. A ta skončila až v roce 1989. Postupně se to uvolňovalo s vínem, dalšími lihovinami, ale pivo bylo opravdu až do roku 1989 úplně zakázáno. Pokud se vydáte na Island, tak vězte, že potkat člověka s nějakým výjimečným příjmením je celkem unikát. Protože na Islandu už historicky je zakořeněné to, že při narození kluk dostává jméno po otci s přídavkem son, jako jeho syn. A dcera buď se jménem po otci či matce s přídavkem dotyr, neboli dcera. Takže já bych se třeba jmenoval Pavel Jansson. Vzhledem k tomu, že Island má velice málo obyvatel, tak velice taky dbá na svoji historii a chce si zachovat svoje původní zvyky, tradice a taky jména. Proto Islanďané vytvořili komisi, která pokud chcou dát rodiče dítěti nějaké výjimečné křestní jméno, tak ta komise má posoudit, zda je to možné. A rodiče musí uvést velmi pádné důvody, proč to tak chcou třeba udělat. Bylo by asi zvláštní, kdybyste na Islandu potkali muže, který by se jmenoval třeba Arab Jansdóttir. Což je úplná blbost, protože by to byl Jansson. Z toho důvodu, že Island leží daleko od pevninské Evropy, celkem daleko také od Severní Ameriky, tak nevydržuje žádnou stálou, velkou armádu, také žádné válečné letectvo a žádné válečné loďstvo. A Island je vlastně uchráněný od jakýchkoliv mezinárodních válek. Proto je to také země, kde se průměrně nejméně krade a lidé víceméně nezamíkají svoje domovy. Nemají k tomu důvod. Pokud jste milovníci lesů, nejezděte na Island. Na Islandu je minimum lesního porostu. Ještě před pár lety tam vlastně nebyl vůbec žádný. Potom, co na začátku, nebo před 2. tisíciletím objevili vikingové Island, tak postupně většinou břízy vykáceli. Až dnes, v posledních desetiletích, islandská vláda postupně vrací na Island stromy víceméně z celého světa, pokud se jim daří. Ale jich tam opravdu velice málo. Díky severoatlantickému teplému proudu, který směřuje od Severní Ameriky směrem právě k Islandu a dále k severní Evropě, tak Island je celkem teplá oblast. Řekli bychom, že ostrov, který leží na hranici polárního kruhu, bude velice chladný. Ale přitom tam zas tak moc nesníží, spíše tam fouká a právě kvůli tomu větru je tam pocitová teplota docela nízká. Ale teploty zas tak nízko neklesají. Pokud jste milovníky banánů,
Tak dneska už na Island pro banány nejezděte. Kdysi se sice na Islandu opravdu banány pěstovaly, tudíž Island se stal nejsevernějším místem na světě, kde se banány pěstovaly a kde rostly. Ale to bylo v obrovitánských sklenících v době, kdy import banánů na Island byl velice drahý. Proto Islanďané začali ty skleníky vytápět tou geotermální energií, tím teplem z nitra země a opravdu si pěstovali vlastní banány. Dnes ale při levném importu už je to víceméně pasé. Zároveň, pokud se vydáte na Island, nebo to plánujete, určitě nechoďte do obchoďáků a nekupujte drahé potraviny. Pokud máte aspoň trošičku odvahu, tak choďte a dělejte takzvaný dumpster diving, což je vlastně lovení z kontejnerů. Všichni víme, že v kontejnerech většinou končí z obchoďáků i to, co ještě neprošlo záruční dobou. Dumpster diving. S tím se dá žít třeba půl roku a nemusíte pořádně vůbec nic nakoupit. Yeah! A já vám přeju krásný den a mějte se. Čágo. Hej, the golden dag. Hej.